kolejny, kolejny! Dobrze. Strana, dobrze. Wiesz? A tady jde už jenom dál! Jo, pojď no! Půl, a ty já! Pořád, Jirko, pořád! Nebo... Ty já, ty já! Otáz, nesmí taky! Jdeš! Bez kým je tady? Stando, vysel! Štěrej, nezastavuj! Pojď, a máš tady Standu! Standa! Pojďte, roztáhne! Dobře, Tome! Kluci, náběh! Hane! Hane! Pozdějně, to jsou mezi mnou! Šup, Honzo, běž, běž! Hane, větší náběh! Stojí ze předu! Za sebou máš, Kluťa, jo? Tady! Hane! Jdeme, pojďte ale, pojďte! Pojďte, zajmu to! Pojď, Sando, nesmí ti hrát! Hane! Hane! A pojď, Sando, pojď, pojď! Tak už máš! Pojď! Dílej! Proti! Pojď, Dane! Dobře! Je pojď! Pojď, pojď, pojď! Dane! Tajko, do ruky! Do ruky, Tajo! Pojď, Dane! Do brány, do brány! Dane! Nevadí! Dane, chováme! Rozehrám! Nemono! Přihrám! Ještě to máš. Tam do tady máš prostor. Podívej se tady to místo. Tak, a teď tam do toho jdem. Ne, dozadu. Ne, je tam s ním. Co máme? Vracíme se. Hlavně, abych to vydržel, víš, co to máme. Popode. Vyberte! Chceme přijávku! Jdeme, máš na vás sebou! Volajte! Vyberte, všichni! Ondro, pro sebe, co to dá na tebe, Ondro? Honzo, pořád, pořád, Honzo. Pro. Pro. Neboj se. Dobře, Honzíku. Dobře, stačí. Pojď, pojď, Michale, pojď, pojď. Pojď, pojď, Honzíku, a pojď si sám. Michal, paka, Michale. Dobrý, nebo obráceně, stůj. To tady přijde, Honzo! A dá, dí, Michale! Vidíme! A Michale, vystřel! Vystřel! Je dlouho! Je pozdě! Dobrý! Honzo, co je? Já to tady proběhne až krajně! A mě šelepe! Hoši, co máme? Jsou tu tří! Na Honzo! Co máme? Co máme, šíří, Honzo! Přihrajte si, jděte od sebe! Přihrajte se! Pořád, Rajo! Raja. Přeberem si je! Hoši, útočko! Útočný! A spolu! Michale, ne na zem! Luky, musím zadat! Faul! A pojďte spolu! Michale, nepkouzej to na zem! Stůj na nohách! Jeďte, hraj! Filipe, pojď, pojď, pojď ale! A pojď sám! Pozor! Pojď na tím blízku! Pojď, pojď! Pojď, pojď! Dobře! Veš! Dobře! A pojď, Michale, pojď! Nebo Sando, pojď! Dober, Sando! Nenech se nebo se nebo se nebo
A jde tam, Pavel, Vojta, Pando, nalej tam. Tak, tady jde zůstat s tou Vojtou. Honzo! Musí to nesmí propadnout! Michal! A znovu obsazujem! Hážou out! Nevadí, bacha Michale, bez cíle.
Máte na sebou, na sebou!